Dámy a pánové, já pozvu dalšího hosta, kterým je Josef Jindříšek. Přijmi místo, Josef Jindříšek a legenda. Ty to nemáš rád, že jsi legenda, ale je. Od roku 2009 hraje za Bohemku. Co jsem tak jako překonal hranici 350 zápasů. Překonal rekord aktuálně nejstaršího hráče. To je dobrý, jakože hraje v tomhle. Nepřekonal Jágra, ale ten dělá jiný sport. Věk jenom číslo, že jo? Prosím? Věk jenom číslo. Věk jenom číslo. No, dvakrát osobnost sezóny zvolený. Poprvý porazil Milana Baroše, jestli víte, on je trošku zapomenutý, ale to, a ty jsi z toho měl prý špatný pocit, že porážíš? Měl jsem, protože zaprvé on končil kariéru u nás. Jakože chudá končil, jsem si říkal, že mohl jim dát jako jemu, protože já ještě vlastně hraju a ještě chvilku hrát budu, takže jsem mohl, ještě jsem dokon vlastně získal, tak vlastně to mohli dát jemu a mohli jsme jim pokaždé jednu cenu. Jo, takhle, ty by se s ním podělil. Podělil, tak. Chudák končil, on mu zdraví nesl. A stejně roční, tak se jako... Jo, takhle. No je třeba říct, že ty jsi taky nejstarší střelec prvoligový. My si to můžeme pustit, ano. Ten gol. To jako není legrace. K exekuci pokutového kopu si míč postavil nejstarší hráč na hřišti, kapitán Klokanů Josef Jindříšek, a s přehledem ho proměnil. Ještě jednou si to dáme, to hezký. Tak. Děkuji. No a tím si překonal Pepi Obicana. Třeba. Taky, všechny. Taky. Ty to říkáš tak skoro. Martina Zavadila. Ano. A toho jsem vlastně překonal i vlastně v těch nejstarších hráč. No a ty jsi, to bylo proti Jablonci, ne? Ano. Takže jsi z toho neměl radost. Tak ty jsi hrával za Jablonec. Jako neradoval, jsem odchovaný z Jablonce. Moc jsem se jako navenek neradoval a ve mně samozřejmě jsem se radoval. Jo, vevnitř byla radost a navenek jako, sorry kluci. Jako, když dá člověk gola, tak to je největší radost. No já vím, ale nesmí to dávat předchozímu týmu, že jo? No ale tak jako, to mám v sobě. Jo, radost. Ty říkáš ale, že statistiky neřešíš, protože tě neuživí. Přesně tak, no. To je hezký přístup, jako, co je ve statistikách, jako. Nemáš rád, když se říká legenda Bohemky, proč? No, protože ještě pro mě jsou legendy, jako je Antonín Panenka, tyhle si, páni fotbalisti. A ty můžou být taky legendy. Já vím, že jsou taky. No. Ale já ještě hraju a prostě úplně to nemám jakoby... Ne, no. Chápu. Jinak ty seš hodně ujetej na zelenou barvu? Už moc, jo. Už jo, už strašně. Jak se to projevuje? Všude zelenou. Všude zelená. Člověče, na zlobce hrajeme zelené figurky. Jenom? No. Jako kdyby ti dali červenou? Ne, to ne. To nemůžeš? No já se ptám, protože byly období, kdy jsi fandil Spartě. No to bylo hodně, jsem ještě malinký. Hodně. Jako to se smělo. To jsem ani vlastně Bohem se skoro ani nevěděl. Jo, to jsi nevěděl Bohem se, tak si fandil Spartě? No ne, že fandil, ale jakoby na streda nás bral vlastně na Spartu, on byl Spartan. Ježiš. A, no ale už jakoby to... Co už? No tak nás bral na... bral nás na Spartu a tak vlastně to je vlastně taková, jakoby to je nakažlivý, ale vlastně jakoby... Pak už jsem jakoby přesedlo. Pak si byl... Na tu zelenou bílou, na ten Jablonec nejdřív. No a pak vlastně byla Olomouc, modrá. Tak ale pak jsem přišel do Bohemky a to už navždy. To už šlo. No ta cesta tvoje v fotbalu nebyla jednoduchá. Ty jsi vzpomínal, že dětství nebylo úplně nejrůžovější. No ne, určitě. Každý máme nějaký. Ano. A to, že mohla Dorota vyprávět klidně. To, že jsem neměl úplně jednoduchý, to je pravda, samozřejmě, ale určitě bych neměnil. No jasně, a tak jak to vypadalo? Tak s fotbalem ty jsi začínal? Fotbalem jsem začínal vlastně v 5 letech v Plavech, což je vlastně moje vesnice, kterou vlastně mám u srdíčka hodně. A pak vlastně jsem, myslím, že ve 12 letech přestoupil do Jablonce, kde si mě vyhlídnul pan trenér Brichstein. A vlastně tam jsem byl do, myslím, že... Při 20 nebo 25 let jsem byl v Jablonci. Chápu, no a tak to dětství, ty jsi říkal, že ty jsi ze 7 dětí. Ano. To je hodně. Jo, ale dobrý jako. Dobrý? Jo. Počkej, někde jsem četl, že tě bratr topil, tak jak dobrý? Jo, no. Teď jsem tam vlastně s mojí dcerkou jsem odvázal do školy a tak vlastně jsem mi vysvětloval, že
Mám vlastně 17 a 15 holčiny, dvě, Barčo a Lucinku. A že vlastně tak on je ta puberta a vlastně jako trošku se jakoby nadávají a škálí se a tohle z toho, že se nemusí a já furt nechci chodit a tohle z toho. A říkám mu Lucinko nebo Barčo, tak komu jsem ho říkal, říkám, když chtěl můj brácha, nejstarší Jirka, chtěl na koupaliště do Žlutého Brodu jet, tak nás musel vzít sebou. Pokud nechtěl, tak byl doma. Takže nás vzal a pak si pamatuju vlastně v Železném Brodě, bylo brouzaliště, tolik vody a on furt, prostě já jsem chtěl vylít z vody a furt mě strkal a zase vodu se u mě vlhodil takhle, takže kolikrát jsem jako lapal po dechu, takže jako nepříjemný, ale jako dobrý. Takže neutopil, ale snažil se. Ano, přesně tak. No ale tak ten sport v dětství byl u tebe hodně častý, ty jsi běhal na běžkách, běhal si orientační běh a dokonce prý, když jsi se objevil na startu, tak kolegové to zdávali. Přesně tak. Přesně tak. To znamená, jako je tady Jindříšek, ty vole. Přesně také to bylo. Fakt? Si pamatuju, to bylo Břízka, to byl závod, to byl vlastně přespolní běh. A teď vlastně já jedině, jako z našeho klubu jsem byl jediný, takže žádného kamaráda jsem neměl. A teď vlastně myslím, to možná byli Jablonečáci a teď je tady Jindříšek. A já jako tak jsem zase jsem jako vykouknul tady. Se půjdu na záda, tam jmenuji, teď je tady, ty brďa. A šli domů? No jako běželi jsme a ten závod vlastně jsem skončil vlastně čtvrtý. Protože vlastně poslední kopec před cílem jsem vlastně na to šlápnul. Byl jsem první a trošku jsem zapomněl dýchat. A já nahoře jsem se zastavil a to mě předbíhal a já ty vlastně. Takhle jsem tam... Ty jsi zapomněl dýchat při běhu? No. Jsem jako by, jak byl v tom zápalu, že prostě chci vyhrát, tak jsem vlastně kopec vyběh jako na... A běžel jsem. A nahoře, běžte v pohodě. Já takhle. Tak jsem, a pak už vlastně, když jsem chytnul ten dech nahoře, tak už jsem nestačil prostě už na čtvrté místo. No proto mám třeba dneska čtyřku. Jo, to, je to možné. Na dreze. Jaká spoj, to si musím. Jo, a tak to se měl zeptat pana Kněžka, jak se běhá maraton. 1,40? Ano. No, tak to máš. Tak to máš ještě jako, já už bych ho mohl překonat, zase překonat někoho bych mohl. No jasně, měl by se teďko zaběhnout maraton, ale dobrý dýchat při tom, je to no, 40 km. Už byl jsem jakoby zkušenější. No určitě. Takže a ty jsi hodně běhal v dětství, pokud vím, ty jsi běhal za maminkou do práce, ať ti dá 10 korun na autobus, 5 kilometrů tam, 5 zpátky? Ne, to bylo trošku jinak. To jsem běhal ze školy. Ze školy. 5 kilometrů? No, asi 36. Tak se omlouvám. Ale jenom tam, v tom ráno jsem měl autobusem. Ale to vlastně, aby jsem stihnul autobus, aby mě vůbec natrénil do Jablonce, tak vlastně jsem na oběd, takovou tašku jsem měl, dotáhl jsem pásy, aby mi to moc jako nejítalo, tak jsem to chytnul a běžel jsem prostě domů, taška samozřejmě do koutu. Jasně. Nic. No a teď vlastně jsem čekal vlastně na druhou hodinu, až maminka přijde z fabriky a čekal jsem vlastně před barákem a dala mi tu 10 korunu, Tomáše Gereka Masaryka a tak jsem vlastně cestal do Jablonce a zpátky a ještě mi zbylo nějakou oranžovou limonádu. Dříve byla oranžová a černá, že jo? Ano. Když maminka měla 10 korunů? Když ji měla. A když nebyla? Když ne, tak jsem se rozbrečel. Můžu se smět, ale... Ne. Ale prostě nebylo. Tak jsem se vzal kopačka a šel jsem na hřiště. Ne, tam je ještě ten krásný příběh, že když soused se přivezli několik metráků uhlí a ty si ho složil... No. Jo, ty ještě má, to bylo. Ne, ty ses nabídnul. Jak nás maminka vychovala právě. A ty ses nabídnul, že ho složíš? Jo. To bylo u nás na dvorku a stará babička to byla, paní Ulmanová, takhle se jmenovala. A teď jsem nás skládal prostě do kolečka, asi možná 40 metráků do kolečka, ještě tak blbě se tam úzký dveře, takže jsem musel naklánět, půlka se mi vysypala. Takže pak zase to, takže jsem tam ještě jedno, jakoby navozil do toho sklepa a tohle stvá teď za mnou šla a že mi dává peníze, říkám, ne, já nechci. Tak jsem odešel, tak jsem pomalu domů, tam jsem se pomalu schoval, teď paní Ulmanová zaklepala u maminky a tohle stvá. Že jsem mi jakoby na... A ty jsi ty peníze teda nevzal? Ne, maminka je měla. Jo, maminka jsem vzal. A pak ti to po 10 korunách dávala na autobus do Jablonce. To se vyplatí. Ne, ale ty jsi řekl, nebo kdy jsi začal snít o tom, že budeš profesionální fotbalista? Tak sní na základce, ne? Už, ano. A co na to učitele? Ty to mají většinou pro to pochopení. Jistě budeš se živit fotbalem, to víš, jo? Nebo herectvím, nebo... Je přesně tak. To říkali? Ne, v 5. třídě se nás stal pan učitel Nebožík Klikorka. Čím bychom chtěli být? Traktorista, hasič, švadlena,
tyhle sty. A já řekl, že jsem tvojí fotbalista. A on, ty jsi se zbláznil, to bude hrát jenom chvilku, to tě nebude hrát, jako nebude hrát dlouho. A já prostě co řekl a co jsi mi jakoby vyplnil. Takže jsem rád, že vlastně odmala jsem měl, jakoby měl sen a ten sen se mi splnil. Já jsem tam ještě slyšel, že jsi někdy takhle kroutil ručičkama a říkal jsi, ručičky nebojte se, vymakat nebudete. Pak si klepal na nožičky a řík, opakoval si, nožičky, vy mě budete živit. Můžu to ukázat? Jo. Tak já jsem vždycky jako, to musím vidět doma, ručičky nebojte se, vymakat nebudete. Vy mě budete živit. No což... Takže jsem mi taky... Ale to jsem netušil vlastně, že mě to bude do určitý doby živit. Ty vlastně přichází za chvilku, přijde čas, kdy nožičky jako už jsou jakoby ukopaný a ručičky vlastně budou oživit. Tak ty jsi vyučený instalatér a jde ti to, ale tak tam byla důležitá postava Zdeňka Vrysejna, který ti hodně pomáhal, že pokud vím, tak ano, ano. Ty jsi chtěl skončit s fotbalem, že se budeš živit ručičkama. Mm-hmm. A on byl ten, kdo ti koupil kopačky. Přesně tak, no. To byly moje první vlastně kožené kopačky, které mi koupil pan trenér Brysen, který ho vlastně považuji za takového mýho trenérského tatínka. A ten vlastně, se pamatuju, to bylo v Jablonci na Vrkoslavicích, kdy vlastně za mnou přišel, měl vlastně krabici, značku můžu říct? Jo, asi jo. Značku Puma a to je prostě... A tak to vytříne. Ale... tak mi to vlastně dal a říkal, tady máš, jsem ti koupil kopačky, aby si měl v čem hrát, takže jsem mu poděkoval strašně a ty kopačky jakoby mám před očima jakoby do dnes. No a pak to začalo fungovat, pak už to šel fotbalový úspěch za úspěchem. No, ale potom vlastně, když jsem vlastně byl v C dorostu, tak vlastně jsem byl trošku, jakoby jsem trošku vyčníval v té své kategorii, tak mě posunuli do B dorostu, no a tam mě trenér neměl rád vůbec. Co pak? No, nevím. No, já jsem trénoval všechno. To byl nějaký blbec, ne? Ne, to ne. Ale jako, nehrál jsem prostě. Aha. A nestavili mě, jsme se jenom pozdravili, takže jakoby úplně to nebylo jakoby ono. A musím říct, že jsem říkal jsem doma mamince, že přemýšlím, že skončím s fotbalem, že prostě mě to nebaví, ne, že nehraju a že prostě to... A má tak ještě zkus chvilku vydržet a to, tak jsem chvilku vydržel a pořád to neměnilo. Tak jsem se jako rozhodnul, že půjdu za panem trenérem, to mě jako neměl rád, nestavil mě, jestli se můžu vrátit ke své kategorii. A on řekl, no tady ještě pan trenér veme zpátky, tak jsem říkal, no tak doufám, že mě veme zpátky. Ano. Tak jsem šel za panem Kopalem a jsem se ho zeptal a on, jasně Pepíčku, vemu tě. V tu chvíli to bylo. A tím bylo jasno. A od té doby to bylo pak jakoby... Tak už to šlo samo? No samo úplně ne, ale pak ještě byla jedna věc, to jen možná nemáš napsaný, že vlastně... Takhle nemám vypsaných všech asi 400 gólů, no. 400 zápasů. Takže tam vlastně ještě byla jedna věc, kdy vlastně, a to by jsem byl hodně naštvaný, ale noc, že vlastně Jablonec jakoby vybral 6 lidí, 6 jako nadějných jakoby talentů a dal jim jakoby vycházkové věci, boty, tašku sportovní, tohle z toho. A v té době to prostě to bylo mít soupravu, jakoby Jablonec, no prostě mít soupravu vůbec, celkově soupravu mít. Tak to bylo, jakoby v té době to bylo wow, no. Jako to chtěl asi každý, že jo? Já samozřejmě taky. No jasně. Já jsem mezi těma 6 nebyl. Ne jo. A? Já nevím. A jak jsi to řešil? No samozřejmě furt jsem se jako vyptával, i jako sami hráči, těch 6, že to nechápou. Jo. A já říkám, já taky ne. Tak říkám, nevím, co mám jako změnit, jakoby to. No, takže jsem to nedostal. Samozřejmě jsem jim to záviděl. Záviděl jsem jim to, tu tašku, ty boty a všechno, takže to... No, tak jsem chodil furt jakoby jiný tepláky, jiná bikina, takže to bylo takový... No. Ale jako na druhou stránku jsem říkal, že jsem to dotáhl vlastně z těch 6, nebo to nejdál. To je pravda. No, pak přišla 2009 Bohemka a hlavně pak přišel rok 2019. Takový jeden důležitý gól. A jak to říct v rychlosti, vypadalo to, že Bohemka sestoupí a bylo potřeba alespoň remizovat s Opavou. A píše se asi taková 94. minuta. Bohemka prohrála 1-0 a... Teď se dopředu dostali. Hála spol. Puškáč dává na Jindřiška, který to zkusil. Pojednává na 1-1. Před poslední minutě zápasu.
Ta týmu dokázal skórovat. Stejně jako v minulém kole. Jako byla to velká radost. Rozhodující slovo i Martin Hašek se teď zapojil do těch oslav. I Antonín Paneka má radost. Ne, tak to si budou ale všichni pamatovat. Jednou. Já doufám. Že jo? Takový okamžik, že by si mohli, jako, hlavně jako by bohemáty, klokani, jako by si mohli. No jistě, jako to si budou pamatovat. A to je jeden důvod, proč si tě budou pamatovat. A druhé je férové chování. Ty jsi nikdy nebyl vyloučen. Velký gentleman. Snažím já tady mám jednoho Všichni moc dobře víme, co se motáme kolem českého fotbalu, co ho sledujeme, že Pepa Jindřišek není jenom legenda Klokanů, Bohemky, ale je to samozřejmě i takový gentleman našeho fotbalu. Je to právě ten středopolař, který umí mít ten nadhled v těch soubojích. Není to takový ten rappel, není zákeřný. Je to prostě gentleman a já to můžu potvrdit někdy z roku 2008, kdy jsem vedle něho běžel a bohužel jsem mu dal loktem výloženě granát přesně do nosu, krve bylo jako z prasete a musím říct, že Pepa Jindříšek šel za rozhodčím a prostě hned říkal, hele, bylo to nechtěně, Švanci za nic nemůže. A vlastně je to jeden z momentů, od kdy si ho vlastně dvakrát tolik vážím, ale potvrzoval to vlastně i několik zápasů, co jsme proti sobě hráli a potvrzuje to i dnes. Petr Švancára. Jako jsi se tí napálil, ale mluví o tobě hezky. Jo. Tak jako vlastně on vlastně v té době vlastně byl po karetním trestu, červenou kartu, někoho, nevím. Rebel, no. Asi možná lokýtek, lehce, někde. No. Takže já, kdyby jsem jakoby ho, jakoby, kdyby jsem jakoby se za něj jako nepřimluvil, tak možná měl na doživotní. Kdyby nehrál. A musím ho jakoby upravit. To by je vnitřní život vlastně. Jo, to ten herní jako. Za ten herní jenom, no to je jasně. A vlastně musím jakoby, to opravit vlastně, že to bylo do nosu, ale to bylo semblance, kde vlastně mám jízvu. Po něm. Mám památku na něj vlastně. Si nech podepsat příště. Petr Švancár. Ještě se pamatuju, že vlastně, když tam mluvil o té tvrdosti, tak vlastně jsme hráli proti sobě. Já jsem hrával vlastně Bohemce, jsem začal na pravém beku. A vlastně mu hrál levý křídlo. A vlastně kluků jsme hráli, já jsem byl jakoby trošku tvrdší, ale jakoby ne zákeřený, tvrdší, tělem jsem hrál. A on, já jdu na druhou stranu, tady to moc bolí. Takže tak. Já jste vyměnil s hráčem, to bylo tak, aby jsem já jako rempoval někoho jiného. No, a ne, jasně, tělíčko, netělíčko, já to chápu. Ne, ale tak kromě toho, že gentleman, tak o tobě se ještě traduje, že ty si sám po zápase umeješ kopačky. I po tréninku. To snad už tam nikdo nedělá. No, můj si koupí nový kluci mladí. Zatímco ty jdeš a... Oni mi to vrátí. A vrátili mi to. Klasičkem vyvyknu... No, kartáček. Kartáček, jako a... Jo. Vercajk, umejt. Musím. Jasně. Takže... Pak vrátí jako. A nekupou se nový. A ty máš rituály, když si zavazuješ... Ano. Jaký? Kopačky jsem chtěl říct. No, úvod, to mám stejný. To už je nemoc. A to jsou nějaké rituály? No, že třeba nejdřív levá noha, pak pravá, pak si zavážu levou kořen, pravou a takhle. Těch je spousta. Pak když sundávám, tak zase pravá a levá. Takže naopak, takže tam a zpátky, jako kdyby se to vracelo všechno. Takže kdyby náhodou jsi si zavázal jako první pravou, tak... Ne, to se nestane. To se nestane, to ne. Takže takhle to je naučený, ale zouvá se teda nejdřív pravá. Ano. Tak jak se za vás... Tak a zpátky. Přesně tak. Ještě něco, než tedy na hřiště musí proběhnout za rituál? Pravou nohu přes čáru. Jasně. No a kolikrát jsem se přesunul, že vlastně během hry přeskakuju čáru třeba, abych nedotknul. Jako... Nebo když je roh a teď jdu třeba do vápna na roh, tak prostě překračuju všechno. A to máš čas se dívat po míči, když furt koukáš pod mnohem? To ještě neletí. To jo, ještě... Ten, kdo kope, jenom, tak se připravuje a já vlastně mezi tím jdu a koukám na ty čáry, abych se tam dotknul. Jako abyste tam nerozpovědět to vápno. Možná ty kopačka bych se musel mít potom. Jo, takhle. To vápno, fakt jde blbě dolů, to vápno. To jo, jasně. Jasně, takže takhle. Ne, sranda, samozřejmě. Ne, jasně, to je to první, co ti všichni uvěřili. A ty musíš hlídat ale životosprávu, ne? Mhm. A hlídáš? Hlídám.
Říkali mi všichni, že jsi dost na sladký. Mám na sladký, no. Dokonce se prý sázíš o sušenky. No to... Kdy to bylo? Ne, potřebuji... Včera jsme hráli, vlastně já jsem po rekonvalescenci, jsem operaci číselní kýly. No a včera vlastně byl takový lehčí trénink, pozápasovej. A kluci, vlastně měl jsem tři mladý kluky u sebe. Jo. A my hrajeme jakoby takovou hru tutač, kde vlastně se nahráváme a na dovodoteky musíme odehrát. Vezmíme hlavu, nějaké pravidla. A teď jsme hráli 15 her a vlastně, když udělá ten hráč dvě chyby, tak má jednu sušenku, úplně každému jednu sušenku. Jo. A my jsme těch hráli 15 her a já získal 15 sušenek. Možná jste si toho nevšimli, pořád ještě se bavíme o prvoligovém fotbale. Ale jakoby je pravda, že prostě já mám na místě jakoby hromadu. No. A vlastně, to bylo vlastně chvilku po Mikuláši, vlastně jsem pak pozbíral všichni sušenky a vlastně jsem měl skoro pytel a dovezl jsem ho doplavu do školky. A paní učitelka jako byla ráda a říkala, no škoda, že to bylo dřív na toho Mikuláše. Říkám, já vím, ale jsem to dřív jakoby... Chápu. A ty jsi prý takový jako nekompromisní lichvář, když třeba někdo ti má přinést sušenku, že prohrál, ty se rád sázíš. A nepřinese? Ne, že sázím, ale prostě tohle slovo. Ne, o peníze, o peníze. Ne, o sušenky, když říkám. A když někdo zapomene na druhý den na trénink, přinést sušenku. Double, to je jasný. Double. 100% úroky. Ale oni, jakoby ty kluci, jako úplně nerozumí tomu doublu. On třeba za 5 dní řekne, tak tady máš 2. A já, ne, to nejde double. Double je 2, 4, 8 a takhle. Takže za 5 dní je to kolik sušenek, aby... No bych musel počítat rychle, jako no. Takhle ty to... No. Abych si zapamatovali, to není, já to nedělám kvůli těm sušenkám. Jasně. Aby si zapamatovali, aby se naučili prostě splácet jako dluhy. Jako když budou mít hypotéku, hypotéku v bance, tak banka jim nepočká. Jasně, ty je vlastně vychováváš. No to věk na to mám jako v té kabině. No jasně. Že musím jako občas vychovat, že občas nevím, i tu štětku do záchodu jako vyčistit. To se musí, to vždycky tak o tím hlavou říkám, pane bože, to je málo tohle. Nemají to tam ty mladí kluci na Bohemce jednoduchý? Právě, že mají? Mají. Právě, že mají, ale se mnou to nemají úplně. Jako, no, to jsem myslel, jako, že s tebou to nemají. Se musí, jako, musí. To se musí. No, vlastně, říkáme o tom, že ten věk už je takový, jaký je. A potom, kdyby už... Nebo jak to zatím vypadá se smlouvou na další sezónu? Zatím ještě jsme se nebavili s panem majitelem, ale myslím si, že v nějaký dohledné době určitě si sedneme a pobavíme se. Pobavíte se. No a kdyby náhodou jste se nedohodli, jakože bych si přál, aby jo. Já si myslím, že se dohodneme, protože dobře, máme tak takovou, až se jednoho dne nedohodnete ano, za 15 let třeba. Doba, určitě ta chvíle přijde, určitě. Ano, tak co potom? Tak asi tu brašnu s tím mrtejkem vemu a to řemeslo budu dělat. Zpátky, protože to se, ty prý všem jako děláš instalatera do dneška. Jakože když já, někomu se spoluhráčů kape kohoutek. Taky. Zavolíte Pepu? No, ono... A tady to má se Seníkem, jako nebude levně. Jo. Možná majitel Bohemky ho vydeš levnějc. Tam jsou různé cenovky za všechno. Ano. A takže k tomu myslíš, že se k tomu vrátíš? Jo, určitě. Já si myslím, že jo. A baví tě? Baví. Jo. Ale já jsem někde slyšel, že to spíš vidíš, že by si někde dělal trenéra mládeže. Taky. Jo, jako přes den trenéra a večer budeš spravovat instalatérsku. Ne to. Dopoledne rukama. Ano. A dopoledne mají děti trénovat a tak. Ale to uvidíme. Já myslím, že ono to je dneska jakoby, není moc jednoduchý. To řemeslník, on dělá od rána do večera. A kdy budou ty děti? No právě. To úplně jakoby, musím ještě vychytat právě. Musím být jakoby tvrdě a říct si pracovní dobu od kolika do kolika. Ale jakož vlastně se bavím ze spousta instalatérama, jako když kupuji ten materiál, tak mi to říkají, no, držím ti palce, aby si jako řekl, kdy máš pracovní dobu. Jo. Říkám, já bych chtěl mít víkendy volný, jakože jsem jakoby furt víkendy, to je vrchol týdne, že bych chtěl mít víkend volný, třeba z kousedu mít na grilování nebo tohle z toho, ale nemůžu, protože třeba druhý den hraju jakoby zápas, tak jsem doma, že jo. Jasně. Cítím, jak tam, jakoby, tam grilluju a já tam usínám a dělám takhle. A čecháš grilovat? No. No ne, já myslím, že ještě nějakou dobu budeš rád, ne? Já doufám. Já taky, já přeju ti to. Josef Jindříšek.